Ahoj, já vás vítám na kanále Všechno chápu a dneska tady máme češtinu, a to konkrétně kvíz na shodu přísudku s podmětem. Takže můžeme začít. Tak, musíme si říct nějaká pravidla kvízu. Budete mít 5 otázek, kde budete doplňovat tvrdé nebo měkké i. Poznamenávejte si svoje odpovědi na každou z otázek. Na každou otázku budete mít 30 vteřin a na konci testu se dozvíte správné odpovědi všech otázek. Takže jdeme na to. První otázka. Pes a kočky se honily na zahradě. Jaké tam bude i? Otázka číslo 2. Muži zvítězili, ženy blahopřály a děti tleskaly. Otázka číslo 3. Rodiče koupili suroviny, ze kterých sestry uvařily oběd a bratři ho snědli. Otázka číslo 4. Osly a oslí mláďata koukali na ostatní zvířata. Otázka číslo 5. Když přišli domů, zjistili, že si tety zapomněly deštník. Tak, a teď si řekneme správné odpovědi. Takže, otázka číslo 1. Pes a kočky se honily na zahradě. Podmět je pes, kočky a přísudek je se honily. A tím, že tam je pes, mužský rod, životní, napíšeme měkké i. Tak, otázka číslo 2. Muži zvítězili, ženy blahopřály a děti tleskaly. Tak, muži zvítězili, muži podmět, zvítězili přísudek, tím, že to jsou muži, měkké i, ženy blahopřály, ženy podmět, blahopřály přísudek a tím, že to jsou ženy, tvrdé i, a děti tleskaly, děti podmět, tleskaly přísudek a my víme, že když jsou děti, tak je vždycky tvrdé i. Otázka číslo 3. Rodiče koupili suroviny, ze kterých sestry uvařily oběd a bratři ho snědli. Tak, rodiče koupili suroviny. Rodiče podmět koupili přísudek, rodiče je to rod mužský životní, takže měkké i, ze kterých sestry uvařily oběd, sestry je podmět a uvařili je přísudek, uvařili bude tvrdé i, protože sestry jsou ženský rod. A bratři ho snědli, bratři je podmět, snědli je přísudek a tím, že to jsou bratři, měkké i.
Otázka číslo 4. Osly a oslí mláďata koukali na ostatní zvířata, osly a mláďata je podmět a koukali je přísudek a tím, že tam jsou osly, mužský rod životní, tak v přísudku bude měkké i. A poslední otázka číslo 5. Když přišli domů, zjistili, že si tety zapomněli deštník. Když přišli domů, podmět je nevyjádřený. Oni, přísudek je přišli. Když je podmět nevyjádřený, tak tam máme měkké i. Zjistili, to je pořád ten podmět nevyjádřený, takže stále měkké i. Že si tety zapomněli deštník, tety je podmět, zapomněli přísudek a tím, že tety je ženský rod, tak v přísudku bude tvrdé i. A to by bylo všechno z kvízu ze schody přísudku s podmětem. Takže dolů do komentářů můžete napsat, jak jste dopadli a pokud vám není něco jasné, tak nám to taky napište do komentářů a na kanále Všechno chápu vám to vysvětlíme. Ahoj!